Ještě jednou prosím vás, dámy a pánové, milé děti, za minutu začne ohnivá show a já bych vás poprosil během této show, abyste nechodili sem na tu betonovou plochu. Dobře? Za minutu začínáme. Thank you.
Tak, dámy a pánové, milé děti, to byla ohnivá show. Chtěl bych se zeptat, líbilo se vám to? Jo! Já jsem nic neslyšel, líbilo se vám to? Jo!